tu. Mario! Co říkáš, Marcelku? Povídej. Na 2v2 Kane a Kasadin. Ej, dobrá, co? Výborné. Chtěl by si ve svým týmu? Ano. A vypnout hudbu, prosím, kluci. Takové Phoenix Suns velmi agresivní pojání této hry. Nebo spíš pasivní, ne? Já nevím, podle mě teda Kane s Kasadinem jako třeba nic nedělají. Tak straší, u tě vystraší, jako, to je taky tady jako, teď jsme tady. Kane je vystraší všechno. Když máš kočičku na zádech, ty vole, se tě každý bál. Já jsem chtěl říct, že Kane je takový ten jungler, podobně jako Mastery, který úplně zahodí celou early game, jenom celého svého týmu, jenom proto, aby pak mohl potahat někdy. Možná stane, anebo taky možná ne, a ty s ním nemůžeš vůbec nic dělat, když jsi v jeho týmu, protože to závisí jenom na něm. No a to je totiž super. To, že jako si říkáš, teď to přijde, tak třeba za 10 minut, no. Je 40. minuta, říkáš si, teď už by to mohlo přijít. No a když teda chceš něco udělat i s tím Kanem, když ho máš teda už v tom týmu a musíš ho za sebou tahat jako kouli, tak si řekneš, jo, tak si napěkujeme silný linky, aby jsme toho Kanea přes tu early game protáhli. Hej! Kasadin! To je cesta. Kamil, Kasadin, Ezreal, jo, let's go, boys. To bude fungovat, věřím tomu. Já jsem jako zvědavý, jako jak, jako kde chcou uspět, jakože kde reálně je cesta. Pokud tým Mobs zahraje to, co má napikované, tak opravdu netuším, kudy a v jaké minutě může mít Phoenix Suns prostě reálně nějakou odpověď. Přece jenom, co se týče toho té pick fáze, tak tady Team Ops jednoznačně v mých očích silnější. Uvidíme Vinxena, který má v rukou Silase, jsem na to moc vědav. A tady možná první nějaké potkání? Potkání, to je hrozně hezky řečeno, tady okamžitě Inspire od Quoči. Ještě tam letí frisbíčka, docela solidní trade. Tam jí tady ty autoataky, to jo, možná tady bude nějaký flashando, co ty na to? Flash přes zeď. No, nakonec docela dobrý začasování, kdyby flashnul kamkoliv jinam, tak by tam mohl Kreon naflashovat za ním. A dopadlo by to bůh ví jak. No a jo, a pojď, Yumi, to je free food, first blood! Pro Kreona. Jo, kámo, tak to jsem nemyslel. To jako úplně není jako ta součást toho plánu přežít linky a dát v ani ne druhé minutě kill na Sivir. Když si no, chci říct FF a tak jo, kill na Sivir. Ježiš, zatím teda pro botlane týmu Phoenix Suns to nevypadá úplně nejlíp, co si budeme. A ani do dalších jako fází to není dobrý. Rigurdo, neboli SpongeBob. SpongeBob, to je náhodou docela faker nick. Krásný, krásný, no ale není to ten ideální začátek, nicméně nemusí zoufat, ale co musí tak jako hrát asi opatrně. Přece jenom ono, tak Karma Sivir teďka, pokud vidí, že Ezreal je na polovině životu, tak ten pouk od Karmy by přicházet čím dál častěji. A je tady náš oblíbený Kane. Přichází panika, společně jdou na Ornna. To je ale má za sebou Maru a dívejme se, co tady udělá Silas a já bych řekl, že toho bude daleko víc. Panika už to musí stavovat zpátky, zbývá mu posledních pár životů a je to kill pro 2v2. Týmu Mups, ještě na flashování, double kill pro Silase, kdo čekal něco jiného? Silas double kill, hned takhle v early, kdy výborně na flashování, ještě od Karmy a ještě další basic a taky od Sivir, už to tam krájíte, double kill. Opět jde pro botlane týmu Mups a to, že tady máme nějaký ty lagy, myslím, že je úplně jedno. Já bych řekl, že tady tým Mups od začátku chce dát jednoznačně najevo, kdo je tady prostě lepší a kdo si jde pro docela hladký 3-0 v sérii. Zatím bych ani nic jiného neočekával. Pojali to ve velkém stylu, ono jako za třetí minutě mít 5 killů, zebrané první pláty, tvůj Marksman má 2 killy, tvůj jungler má 2 killy jako Silas. No, není to asi ideální začátek a bojím se, že je to jenom obraz toho, jak je Team Ops připraven, jak Team Ops je silný a jak Vincent vyčkává, co pak panikový může zebrat. A je to blue buff. A panika po něm flashnul místo smajtu. Stane se a to je jenom další, to je ta sůl do té rány, kterou jako si jako právě
rozbil koleno a místo jako něčeho, že někdo přišel na si vydělám jako 2 kila soli, nepomůže ti. Ale dá se to vydržet. Jo, já nevím, jestli bych teda vydržel, kdyby někdo nasypal 2 kila soli do kolena. Ale možná by to bylo pořád lepší než tohle. No, a tak. Já doufám, že těžko hledám slova, říkám, doufám, že se taky bavíte, ale asi fanoušek týmu Phoenix Suns se moc asi bavit nebude, hráči zatím taky asi nevypadají úplně jako nejspokojeni. A znovu další gang a je to Tribunal Mára, neboli Vinxen, který terorizuje všechno, co mu jde pod ruku. Terorista. Tentokrát je teda terorista Vinxen, ne Lipánek, ale co si budeme, vypadá to dost podobně. Ono možná by taky prospělo, kdyby se Phoenix Suns nerozhodli jít z nějakého důvodu na levelu 3 v dole dvojice s Kasadinem a s Kanem. Proti Korkimu, který má Fleetfoot, ne, pardon, má Klepto, takže jo, má Klepto, protože si to může dovolit proti Kasadinovi a proti Silosovi, který je na trojice super silný. To opravdu nebylo příliš šťastné rozhodnutí. No a další Inspire, to je neuvěřitelná šikana, kterou tady dostává botlane Phoenix Suns. Já si musím zapamatovat ty niky, protože přece nemůžu říkat, že to je Kvočer, když to není on. Takže Kreon a Lilip. No a Kreon a Lilip suverénně, prostě správné slovo šikana podvěží, když tady třeba Lilip zbytečně se nechal nějaký dým, tak vůbec nevadí. Přece jenom nenechají vůbec soupeře dýchat, to samé na mydleň. Koukni na to, tam je prostě Inspire. Je neustále v nátlaku a on se snaží aspoň co malo pofarmit, ale i hned tam přichází atak od Korkyho a to se bude stupňovat, přece on si sám neporadí v této fázi ne a pokud přijde Kane, tak pro Korkyho to není zas takový problém Volkyrou si odletět, nebo naopak pokud by mi zády Vinxena, tak to ještě otočit, no. Jediný, co tak jako vyrovnaný zatím vypadá, tak je Toplin, tam se to moc neděje, postavený teda první Tiamat, to je klasický build na terének, proti tomu třeba 3 longswordy, no a Toplin je relativně v poklidu, otázkou je na jak dlouho, přece jenom jungleři, nebo respektive Vinxen se více soustředí na tu spodní část mapy, kdy je pro něho daleko zajímavější a snaží se využít prostě ten potenciál botlane, která opravdu tlačí a dělá to týmu Phoenix Suns daleko složitější. Tak ono, když máš BF Sword proti Durantfieldu a když máš Karmu, tak ono se to puše hrozně jednoduše. A když asi si byl. Jsem rád, že si rozumím. A Vinxen minimálně, když nemůže cokoliv na botlane, tak si zavolá z midlane svůj vrtulník a společně tedy pokoří prvního draka, který se nese ve znaku Mountain. Takže velmi příjemná zpráva pro Phoenix Suns, že takhle brzo získává jiný tým Mountain Drakea. A přitom, jak je to nastavené, přitom jak botlane agresivní, tak to budou opravdu zase, jakmile zaženou enemy team do báze, tak to pušování, ty pláty a celkový projev je daleko jednodušší. No a to je to, co chceš. Vinxen je napřed, prosím, můžeš to dovolit. Tam není ani o tom, že by panika došel a chtěl by to kontestit, tam by nenašli vůbec žádnou odpověď, takže ideální rozhodnutí. Aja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 j
vlaštovačku odevzdání kilu od medovýho mlsouna alias. Ale dostal svému jménu. Byl tak mlsný, ale bohužel to nevyšlo. No, to byla trošku škoda. Za prvé nepohlídání si pozice junglera, za druhé absolutní podcenění toho damage, který dává Kamil. Mezitím sledujeme 1v2 situaci, kde Lilip hrál proti dvěma soupeřům a věži a vyhrál. Osmá minuta nám teďka blikla na timeru. Pláty jsou de facto zničeny. Poslední HP bar, nebo poslední ta část těch životů stojí na tier 1 botové věži a to je velmi brzké. To goldy, které teďka má Sivir, ten rozdíl je opravdu obrovský a já se bojím, že na to těžko mi tak najdou odpověď. Přece jenom Akor Ezreal mu trvá, než se dostane na ty ideální itemy. To prostě... On si nepostavil šín. Jako já to chápu, protože on by tu týrku pak v životě nenastakoval, ale takhle nenastakuje stejně, protože no. Prohraje v 15. minutě. Jediné, co tak aspoň přes ty Mystic Shoty zkusit nějaké to poškození, no. Ale takhle, ty bych to říkal, Essence Reaver proti kapce. To, jako reálně nemůže jít do žádného, nemůže do tradu, jako pro čím? Nic, za minutu mu padne věž a bude rád, že bude farmit pod tier 2 a nebude dostávat divy. No. Jako samozřejmě, souhlasím tomu, že ten šín není jakože bůh jaká záchrana, ale je to minimálně nějaký damage, tak stejně i damage je na top lane, kdy Garbátor to rozjel ve velkém předsedlo Renekton. No,
je to velmi obtížné s ním udržet krok a jakýmkoliv způsobem tradeovat, ale vidím, že je tam jeden kill, jsme propásli kill na to play. No nepropásli, on to tam na, zaudil podvěž a umřel. Jo, vlastně, a pardon. Jsem... No, a já to chápu, já bych to udělal taky. No ale mezi tím hned tedy tři hráči z týmu Team Ops znovu okupujou spodní část mapy. No hele, co tady dělá panika? On se rozhodl, že tam zaútí přímo do Karmy a docela tam rozdává solidní damage. Otázka, jestli to stačí, odpověď zní ne. Ještě TP od Kasadina, okamžitě Riffles zpátky. Jak by to mohlo být lepší? Tady ještě na flashování a jeden basica tak za druhým. Tohle je shutdown pro Kasadina, tak tohle je možná drobná náplast na rány týmu Phoenix Stans. Shutdown z obrovský feedle Sivir pro Kasadina. Já nevím, jestli to bylo 300 goldů nebo kolik tam získal. Slušná porce, 5 killčo, takže 300 plus 500, 800 goldů. 800? Jo, to pro Kasadina, takže je tam dostavená rotka teďka. To já mu jakoby gratuluju k tomu, ale zase přišla solidní dávka killů. 3-0 má teďka Silas. Taky jsme viděli, že když ten Silas, který má postavený item, spoustu AP, ukradne trušot baráž, tak je to vlastně jako učko od AP Ezreala. A to je bomba. To je příjemné potom, to je jakmile jako trefíš, to je asi kohokoliv, kdo nemá jako milion rezistů, tak je pro tebe smrtelné. No já si myslím, že jako pokud s ním tím tempem bude Mara pokračovat, tak si myslím, že enemy team čeká jako velká zábava. No a ani ne 11. minuta a tým Mobs dokončili svoji práci na botlane, získali první věž, to zase cené goldy, teď by měl přijít swap, přece jenom měli by být vyslány na top lane, jejich top laner si to prohodí, no a zase, bez stejný obrázek, prostě neudrží tu linku v jakémkoliv způsobem. Maximálně budou vzdorovat, ale pokud si řeknou, teď jdem in, tak prostě jediné, co funguje, je stáhnout se co nejdál, zkusit to vydržet, ale jak dlouho tohle můžu zkoušet. Do toho ještě Vincent začíná Rift Heralda, což zase podpoří to snažení a pushování na jakékoliv lince. No a nebo ještě ty goldy, protože tím vezmou ti tři čtyři pláty. Už teď je to 5 tisíc. Když se to dobře zakoluje, to bude další tisícovečka. Takže... Mají čí tribu... Až... No tým, samozřejmě. No, to opravdu do kasičky týmu skáče o 106 a proč to nepůjde na top lane? Dominující bot lane. K tomu ještě Rift Herald, cenné pláty, jak si říkal. To je prostě jedno s druhým. I když tam je panika, Vop, tak není schopný s tím cokoliv udělat. Může pouze se snažit koordinovat tu situaci, ale dívej se na to. To... Ne, tam... Nemůže. A věše dole. Tak se vydělává 4 za 60 gold. A tady jsme viděli jedno frisbeečko, tam přiletělo do Ezreala. Spousta životů pryč. Ten Rift Herald samozřejmě další charge už nepřežije. To musel být nějaký... Takže jsem to zakřikl, ale tak se stalo. Každopádně Moops mají obrovský respekt, můžou si dělat co chtějí, Silas je neuvěřitelně feedlej. Teď má, řekl bych, i power spike, protože on má takový ten one shot build, který je super silný, super brzo. Ten se dostal fakt jako super brzo. V 13. minutě mít postavený tyhle itemy, ještě penetrační botky by to tam chtěl, když on možná stavit no. Ale jako zase záleží, jak to Vinxen vyhodnotí, přece jenom... Jak to vyhodnotí? No, nechci říct, že by měli podceňovat soupeře, samozřejmě to by se muselo vyplatit, ale zase jsou si vědomi své síly. Tohle je Ocean Drake, to je taktéž naprosto bezproblémová práce, no a já si myslím, že pomalu si Team Ops bude uzavírat enemy team tak, aby už opravdu neměli pomalu centimetr svého prostoru a reálně co, ono jako hrát čas, získat nějaký čas proti týmu, který jako ti nedaruje vůbec nic, to je hrozně složité. A to je vždycky ta nevýhoda těch slabších, napikovaných hrdinů, kteří potřebují buď prostor, čas a až nějak itemy. Ale pokud už se bavíme, že není ani 15. minuta a ten goldový rozdíl je 7,5 tisíce, tak prostě to bys musel natahovat třeba půl hodinu. A mezi tím, co? Nevím, tým jako, tak teďka si nadfarmím všechno, že není kam spěchat. Ono, já se obávám, že jakmile tikne 20. minuta, bude možnost, tak i hned Team Ops půjde pro Barona, protože damage na tom budou neuvěřitelně. A co, buď tedy zkusí Phoenix Suns o nějaký ten teamfight, zkusí něco vyprodukovat, ale jako na kom? Jako reálně teďka chci vytvořit damage. Kasadin, to trvá. Ezreal, co reálně má?
Tam prostě opravdu jediný dotak třeba jako Kamil. Jo. Ale je to málo. To je, oproti tomu, co má tým Ops, tak je to hrozný poměr. Problém je, že jakoukoliv rotaci spelu na straně Phoenix Stance, tak pokryje jeden šít od Karvy. A pak, no, je. Prostě přijde totální ownage. Protože v momentě, kdy tam bude Baron, tak Corki bude mít dva itemy, Xavier bude mít dva itemy, Renekton bude mít dva itemy, no to možná ne. Sylos už má teď dva itemy. No, a koukej se na to. Velká party, pokud on the hunt, tam vítě nastakuje Vinxen dopředu, užívá Kane ultimát, tua panika, hoho, dovedl málem až do nepřátelské báze, ale co to bylo za spoustu poškození, no, panika ví. Panika už teď rije svým, svojí kosou v zemi, řekněme, zubáčkem, který nosí u sebe. No, panika... Tam byl nějaký kryt ocivir, ne? Nebo co to tam prolítlo? Štípl tam něco, no. A to je ten problém, protože Kane je nasadný tak, že musí do tebe. Musí tě jít jako face to face a nechceš jít jako do nikoho z nich, protože reálně nikoho nejsi schopný udržet. A pokud jsou všetci pospolu a ty se mezi nima objevíš, tak je otázka dvou vteřin, než tě zabijou. Tier 2 midová věž, jde k zemi, tu je již pátá. No a to tempo je stále stejné. Nepolevujou, nezrychlujou, drží si prostě ten svůj rychlý nástup a je to složité. Samozřejmě nás toho lehko mluví, ano. Phoenix Sands pro mě prostě dva známí hráči, zbytek je to prostě očekávání, co můžou vymyslet. Ty jsi správně zmiňován, Vinxen versus Panika. Prostě, ať si říká, kdo chce, než by Panika byl špatný, ale prostě Vinxen je daleko zkušenější, daleko lépe hrající jungler, takže tady ten poměr junglerů jde o to víc znát a samotně to jde poznat i na celé hře, protože Vinxen byl ten, který byl agresivní, Vinxen byl ten, který se nebál a navíc, pokud máš Sylase a tobě tohle všechno vyjde do 5 minut ve hře, tak prostě s Kanem ne, to už nemůžeš potkat nikoho, nebo nikoho nemůžeš potkat Maru jen tak, nemůžeš jít na top lane. A to jde vidět, de facto Panika nevymyslí v této hře nic, protože kam by došel, tak je tak squishy, že umře na pár autoataků třeba od Sivir. Jo, ty kritikály, které už teďka, ale ta itemizace, dva itemy, Infinity a Essence Reaver. To je prostě ideální start, jaký by si přál. Full AD Kanovi, který má pár levelů pozadu, třeba 3 proti nepřátelskému midlanerovi. A jo, to vždycky chceš mít, fakt. To úplně miluju ty Kane hráče, co si vezmou Dark Harvest a 0-3 a mají full AD. To je. Proto neuznávám prostě pick Kane'a, je to pro mě, jak si říkáš, velká neznámá, co z toho bude. Ano, může to být, ale taktéž to nemusí být. O, teďka. A, o, nějakou asasinaci, tentokrát je to na Karmu, ale tady jsou 3 hráči. Tady je Sylas a tady je pár autoataků od Sivir a jeden spell od Sylase. Ajajaj, 0-4 Kane. Čekal někdo něco jiného? Zeptal se jednou. Teda fáze byla jasná, jak by to mělo probíhat. Pokud si opravdu Phoenix Sands spikli to, co si spikli, tak nemohli očekávat, že to bude břev poklidu, 20 minut pofarmíme a pak zkusíme nějaké teamfighty. Ne, v každém ohledu tým Mobs má silnější laning phase, má silnější championy, má to nastavené tak, aby prostě byl dominantnější a pokud ty nemáš ani jednu linku, která je schopná vyhrát, tak prostě se stane tohle. A na úrovni, kdy tým Mobs vypadá jako kvalitní tým, kdy prostě budou chtít usilovat o ty nejvyšší příčky, tak je to tým, který bude trestat úplně každou chybu. A nemluví o tom, že už začátek level 2 Kasadin a Kane proti level 2 Corkimu a Sylasovi. Jasně, neviděli ho, ale tak můžeš počítat s tím, že třeba ten jungler se točí kolem midu. Tím pádem nepůjdu all in a nedám takhle dva killy Vinxenovi. Čím pádem si podepíšu jako pohřeb, nebo vypíšu si to, že už nemůžu nic udělat, to je špatně. 12 000 gold lead. Napíšu si parte. Ono hrozně rádi bychom jako něco vyzvedli u Phoenix Sands, ale ono opravdu to vypadá, že tahle ta hra prostě buď musí zapomenout, co se stalo, zkus říct si, hele, tohle nefunguje, buďme odvážnější, zkusme být trošku agresivnější. Ano, je to možná lepší tým, ale stále můžeme překvapit a nebudeme hrát prostě, když to řeknu, tak hrozně pasivní hru, protože s takovou pasivní hrou nemůžu překvapit soupeře. Okay, a zase jak si překvapit pasivně, že? My jsme nedávno v práci narazili na firmu, která dělá software, vysloveně zaměřený na to, že vytváří parte. To byla představa, že pro takovou firmu pracuju a volá mi šéf, no ale jeden zákazník tady chce doprogramovat babičku. Ale reálně třeba to tak jako je, že? Tak. Asi jo. No. I to se může stát.
spokojený Kork na svém vrtulníčku už vyhlíží, kam pak pojedou. No, Karma se inkasuje damage, ale otázkou je, co pak Phoenix Suns jsou teďka schopni. No, pokud by tam nebyl špatný, ale ty místy, co když projdou, tak to prostě štípne, ale je to stále pouze Karma. No, půjde back, další vidíme, že Mountain Drake, otázka je, 20. minuta je před náma, dvakrát Mountain Drake. Ono, jsme se bavili o tom, že je reálné, že kolem té 20. minuty prostě naběhnou do toho na shortbitu a toho... To podle mě no. Bezpodmínečně nutně stane. A ještě k tomu s dvouma mountainama, ono to je fakt jako hrozně jednoduchý. A tam by mohlo přijít něco od Phoenix Suns, nějakým zázrakem a nějakou... Tam je dobře položená vize, dobře položená linie Pinkward od týmu Moops. A navíc, oni mají tolik DPS, oni mají Karmu s Ardentem, Sivir a Korkyho. A všichni mají Infinity Edge. Všichni mají dva itemy, Sivir má skoro tři. Ten Baron fakt padne, jenom se na ně podívají. A nebo ani nepůjdou Barona, prostě počkají, až někdo facecheckne do té control wardy, zapnou on the hunt. Ještě ho zabijou. Nemají package na Korkym, to je možná jedna taková šmena, no, ale panika. To je mrtvej Kane. No ale tak má ještě Yumi, ten moment si tam jde znát. No, s tou mobiltou by to asi mohlo být. Nicméně otázku je, jak Vinxen a jak Orno zareagují. Pěkně Vinxen. Chtěl tam ty svoje řetězy, dává tam stun, tady je crit za 500 od Sivir, od Kreona. No a tohleto ještě aby nebyl Baronsdar. Z nějakého důvodu umírá Renekton, tomu se nebudeme radši věnovat. Vidíte tam velkou wave minionu v enemy base. A samozřejmě ti pospíchají, mezi tím padne. Ten našel, který jde opravdu velmi rychle, to i ve svého top lanera. No a tady si myslím, že už hráči spíš přemýšlí, co vylepšit. A ještě teda poslední situace 1v2, kdy tady byl Garbátor v situaci, kterou mu moc nezávidím. Bojoval, co může, ale to přece mu Kamila Kasadin, to jsou opravdu dva mobilní činko, který jen tak neuteší. A to můžeš mít slice and dice, jak jen chceš. No a taková, no, ani ne malá náplast. Padl za to na Shore. Ne, on udělal svoji práci. On jo, zdržel. Viděl, že nikdo nešel kontestit Barona. Jako ne, že by to bylo asi moc potřeba, ale udělal to. To se počítá. Nemůžeme říct na to podle mě vůbec nic. Navíc on má 0-1, on není žádný velký karíčko, na kterým by byl shutdown. No. Takže to je podle mě naprosto ospravedlnitelná smrt. Takový ten krokodil, co si pobíhá po tom riftu, tam někam zajdu, když umřu, nikomu to nevadí. Já mám kamarády a ti to za mě vyhrajou. Tak, udělal svůj práci. Jo, teďka otázkou je teda, jak dlouho budou Phoenix Suns vzdorovat, přece jenom vidět, že ty Wave Minionu pomalu Elistě dorazí k enemy base, no a přece jenom Korky s tou Trinity Force je schopný rychle pushovat, ještě vidíme nějaký Mystic Shoty na odpoukování, které by možná něco mohli znamenávat pace, panika jenom proletěl kolem a i hned se dostává skoro na polovinu HP, takže on je si vědom, že pokud nepůjde hodně rychle in, tak už pak nic nezmůže, no, tahle ta inhibitorová věž padá velmi rychle, tak stejně jako HP bary Ezreala, ještě přes Mushl baráž, tam ale Sivir je připravená. A že by a konečně... Napačování od paniky, panika nešel in, panika šel in, tomu to je možná poslední slovo, které budu moci říct. V průběhu tohoto zápasu, který už mě nějakou tu chvíli úplně nenatchnul, co si budeme povídat, protože tým Moops tady ničí hned dva inhibitory, anebo ne, rovnou se rozhodnou jít pro Nexusové věže a pak případně pro bázi, tam padají nějaké poslední redemption, poslední vzdor týmu Phoenix Suns, nějaký engage od Camille, ale ta Sivir, která je stále živá, která má k dispozici Karmu, je prostě strašně fídlá. Ale vypadá to, na miliony, že možná... No, leda, že by panika udělal to stejné znovu. Já jsem to někde viděl, tady tohle. Ne, to se stalo poprvé. Nevrátili jsme to všechno v pohodě? Prosím vás, nehrajte Kejna, hlavně ne se mnou, když jste v týmu, ale nikdy nehrajte Kejna. Nestrkejte si zápalky do kapes a nepíte alkohol. Ale Phoenix Suns ubránili, když se dá říct, ubránili. No, stojí midový inhibitor, otázku jak dlouho, stojí i jedna nexusová věž, ale já si myslím, že na další náběh a to, co pokoupil tým Mobs, to už to jsou ty hřebičky do rakve, to už je prostě, jak říkám, tady ani asi každý, kdo rozumně přemýšlí a rozumí trošku League of Legends, sice ano, zázraky se dějí, ale ne v téhleté hře. No tak ještě neskončila, máme tam Kasadina, který sice má 2-3, ale má nastaklenou rotku a za chvíli by mohl mít Seraph's Embrace. A proti němu je 5-0-5 Korky s třema itemama. No. 4-1-7 Sivir se Sochoru 4 itemama. No jo, no. Asi
se zázrak nestane. Podle mě třeba Korky, ten teamfight teďka může vyhrát úplně sám, 1v5. Šilečit. Já bych skoro to vyzval k tomu, ať to zkusí. Běž, prolej se a ukaž nám co zní. Řekněme s Karmou, která ho bude štít. Jo. No, všechny tři inhibitory už jsou dole. A to znamená jediné, že otázkou opravdu času, kdy tohleto bude u konce. Poslední vzdor ještě může přijít od týmu Phoenix Suns, kteří samozřejmě nechcou tu hru pustit jen tak, ale ta hra dřív skončila, jak začala v mých očích a opravdu je potřeba zapřemýšlet úplně nad jinýma pikama a nad tím, jak vůbec rozehrát tu hru, pokud teda Phoenix Suns chcou opravdu přemýšlet o tom, že by mohli získat bod. Přece je to BO5 série, v té BO5 série se může stát mnoho věcí. BO5 série ano, ale v první hře této BO5 série opravdu neočekáváme. Tady ještě tu baráž na jaké to napoukování. Já už jsem tenhle ten zápas teda jednou ukončoval, ale teď po druhé panika opět je poslední kryt od konce jeho života. Tak se samozřejmě i stalo. No a vidíte na to Sivir. Terak tam lítají, ty frisbíčka, to je double kill. To je další pro Silese, takže zůstaneme u double killu tentokrát pro Kreona v první hře. Vimups vede 1-0 proti Phoenix Suns. Já myslím, že není ani třeba se moc bavit o tom, jak očekáváme, že tahle ta série bude pokračovat. Jediná otázka, kterou já teď mám, kdy konečně přijde ten Xnapy, protože... Ty věříš, že se vrátí? Tady nějakou chvíli už není, no je taky ve Svitavách, tak třeba... Tak to je to. Tady se může stát. Tady lidi mizí a vrátí se až po pár dnech. Ne, Svitavy jsou samozřejmě z Gamingu a my tady máme naše skvělý Hitpoint Studio s naší krásnou Hitpoint Crew, která pro vás připravuje tuhle tu dnešní kvalifikaci, bude pro vás připravovat i dalších 5 herních týdnů Hitpoint Masters a následně Hitpoint Legends, na kterou si už určitě všichni moc těšíte. Zapište si to do kalendáře, kdo to nevíte. Na Hitpoint Facebooku najdete událost. Lupeny určitě budou v prodeji někdy. Budou v prodeji. To stačí. Si na to připravte nějaký penízky. Najděte si ubytování. Teda až potom, co si ho najdeme my. A přijďte. To je tak všechno, co vám teďka k téhle hře řeknu. Takže za malou chvíli bude hra číslo 2.